Udržování dobrých sousedských vztahů a přátelství patří k základům dobrého a spokojeného života v obci. Na Jižní Moravě představitelé obcí pořádají setkání všech občanů. Na těchto setkáních si lidé povídají, vzpomínají na historii obce a také na významné milníky. Nejinak je tomu i ve Starém Podvorově. Setkání bylo obohaceno také o ochutnávku zelňaček dobrovolných týmů. My tady máme tradiční sousedské posezení, které se koná vždycky kolem svatého Martina, což byl tradiční termín našich staropodvorovských hodů. Těsně před revolucí se to ale změnilo na letní termín a proto vždycky kolem svatého Martina tady máme takové menší posezení, aby jsme aspoň trošku zachovali tu tradici, že jsme tady vlastně, máme tady svátek svatého Martina, což je patron naší dědiny a našeho kostela. Všichni jsou vítáni a jsme velmi rádi, že se tu můžeme mezigeneračně setkat. Jaký program jste letos připravili? Letos tu máme poprvé, vaříme zelňačky. Máme tu několik sdružení, spolků, každý uvařil zelňačku za sebe. Je to soutěžní, takže anonymně hlasujeme. A dále tu máme dvě výstavy. Jednu výstavu organizovala paní Miroslava Hajdová. Je to výstava staropodvorovských stárků, je to živá výstava, takže co chybí, kdo pamatuje, může přidat. Druhá výstava je výstava Moravská krása, což je výstava podlužáckých svérázů. Můžete třeba zmínit, co z toho stárkovství je vlastně, z té výstavy stárkovství je takové nejzajímavější? Nejzajímavější je to, aby si každý vzpomněl, kdo s kým stárkoval, protože mě osobně třeba překvapilo, moje švagrová byla koncem 80. let stárka, moje dcera letos a dcera měla po ní vymalovanou sukni a švagrová nebyla schopná si vzpomnět, kdy stárkovala, takže letos díky této výstavě jsme zjistili, že stárkovala v roce 1989. Nejstarší fotografie z výstavy pocházela z roku 1937. Lidé zavzpomínali na hody a také bylo možné sledovat vývoj jak množství korojovaných, tak vývoj fotografie jako takové. Letošní stárky jsou velmi milá, veselá a usmívavá děvčata a mohli jsme je zastihnout u zelňaček, kde dobrovolně pomáhali návštěvníkům se servírováním. Děvčata, jsou oblíbené zelňačky jako takové polévky? Tak já bych řekla, že ano, a není to asi úplně jako typické jídlo pro Podvorov, to jako říct nemůžeme, ale řekla bych, že skoro každá domácnost ji jednou za nějakou dobu má, takže dalo by se říct, že ano. Jaké týmy se letos zúčastnily? Tak zúčastnily se různé sdružení tady u nás v Podvorově, například Chasa, dětský folklorní soubor Kordulka, nebo myslivci, zahrádkáři a fotbalisti. Komu nejvíce držíte pěstí? Tak já teda budu taková sebestředná a řeknu, že držíme palce Chase, a to našem chasovní zelňačce, takže my doufáme, že to budeme my, kteří to vyhrají. Jelikož jsme ji dělali my, tak doufáme, že bude chutnat aspoň trochu. Ale zatím má jako ohlasy dobré, což nám obou dělá velkou radost, takže doufáme, že uspěje u našich ochutnávačů. Výstava Moravská krása byla dalším zajímavým bodem programu. Lidem se zájmem o folklorní ornamenty byla neustále k dispozici paní Dagmar Benešová. Ráda bych představila galerii moravského ornamentu, kterou jsme jako nadační fond Moravská krása dělali se 17 maléřkama a maléřama. Tato výstava je jako pomyslná vycházka po celém Slovácku. Chtěla jsem ukázat, jak jsou tady šikovné malérečky a jak je náš kraj malebný, protože tato výstava v originále poputuje do Ameriky, do Iowy. Máme tam spřátelené muzeum, Národní československé muzeum v Cedar Rapids a vlastně ty originály budou viset v jejich české ulici. A já když jsem vybírala, koho vlastně tam oslovím, tak jsem hledala ty nejšikovnější, které umí malovat na žůdra, protože je to pomyslná vycházka teda po kapličkách, po sklepech, tak aby ty Čechoameričani si dokázali představit, co se u nás maluje na zdi. A vybrala jsem 10 maléreček z Podluží a potom jsem dál šla na Kyjovsko, Strážnicko, Uhersko-Hradišťko až do Hornácka. A našla jsem opravdu jako skupinu perfektních umělců, kteří se toho nebojí. Máme nejstarší malérečka je paní Švírgová, to je 86 let, má tady svoje žačky, i já jsem její žačka. A nejmladší měla 22 let, Kristýnka, ta se s tím poprala taky výborně.
a vlastně my sdružujeme malerečky a chceme vlastně nadačním fondem i ukazovat, jak je každá oblast úplně jiná, aby si to vlastně i obyčejný laik všiml, že se něco jiného maluje ve Strážnici, něco jiného na podluží a že nějaké jiné tvary už máme třeba na Kyjovsku. Na akci jsme také zastihli jednu z autorek vystavovaných ornamentů, samozřejmě autorku ornamentu ze Starého Podvorova, paní Kamilu Bartálovou. Malování ornamentu se věnuje již přes 20 let, vlastně celý svůj dospělý život. Ornamenty skládala dle své fantazie při zachování tradic, které k regionu patří. Udržování tradic, vzpomínky na historii, ale také udržování dobrých vztahů a společenského dění v obci, tak tomu slouží podobná setkání, která pořádá i obec Starý Podvorov.